Vítáme vás u dalšího dílu na kanále Samarkand Kebab. Dnes budeme připravovat 3 kebaby z běžně dostupných surovin. Jeden bude hotový za 1 minutu, druhý za 1 hodinu a ten třetí, na ten máme celý den. No, potom až to bude hotové, tak to dáme ochutnat našim zákazníkům a ti vyhodnotí, jaký jim chutná nejvíce. Tak uvidíme, jak náš test dopadne. Dostali jsme od našeho kuchaře seznam a vyrazili jsme do supermarketu. Nakoupili jsme zeleninu, maso a veškeré ostatní suroviny, které jsou potřeba na přípravu 3 druhů kebabu. Tak, máme nakoupeno a můžeme jít vyrazit chystat. Náš poctivý kuchař Fíďa už mezi tím začal předpřipravovat suroviny, které budeme do kebabu používat. My se jdeme chystat na přípravu 3 kebabů. Máme tedy minutový, hodinový a další vlastně, na který máme celý den, což znamená, že už tady máme namarinované maso hovězí. Ale ukážu vám, co všechno tady máme, z čeho všeho se ty kebaby budou skládat. Takže máme tady kuřecí rolku, máme tady hovězí maso, kuřecí maso, salát, okurky, cibule, rajčata, římský salát a spoustu druhů koření, stejně tak majonézu a kečup. Vrhli jsme se tedy na přípravu minutového kebabu. Jelikož za tu dobu samozřejmě nejde stihnout připravit maso, použili jsme již hotovou kuřecí rolku, okurku, rajčata, ledový salát a koupenou tortilu. Placku potřeme majonézou, která samozřejmě nikdy nic neskazí, smíchanou s gruzínským kořením, zabalíme, ohřejeme a tradá, je hotovo! A jelikož tenhle kanál moderuju já, tak mám taky právo na to ochutnat jako první. Takže jdeme vyzkoušet minutový kebab. Je to dobrý. Je tam hodně zeleniny, ty omáčky, takže je to určitě trošku jiný, než dostanete kebab tady v Samarkandu, ale je tam hodně zeleniny, je tam dobrá ta majonéza s tím kořením, je to křupavý, je to fajn, jako na to, že to je za 1 minutu, tak si myslím, že to můžete vyzkoušet i doma a máte rychlé jídlo. Jako další nás čeká hodinový kebab. Použijeme čerstvá kuřecí prsa, která necháme chvilku namarinovat a dáme péct do trouby. Nakrájíme ledový a římský salát, rajčata a smícháme kimči omáčku s majonézou. Na naší tortilla placku vše vyskládáme společně s okurkou a cibulí. Maso, omáčka zabalit, ohřát a jde se ochutnávat. Je to určitě lepší, protože to maso je cítit. Je tam hodně cítit to kořeněné maso, je to víc takový jako celý propojený. Když bych to měla shrnout, tak je určitě prostě cítit na to, že bylo víc jako času na tu přípravu. Takže za mě jako je to 100% lepší. Tam to bylo fajn jako rychlovka, za minutu je to super, ale tohle je moc dobrý, takže za mě určitě lepší. Je to tu poslední kebab, tak na něm si dáme opravdu záležet a jak můžete vidět, tak náš kuchař připravuje domácí tortilla placku. Stačí jen sůl, voda, hladká mouka a nechat odpočinout. Na videu vám ukážeme postup marinování hovězího masa. Ve skutečnosti ale máme na celodenní kebab maso namarinované už přes noc. Fíďa na marinádu použil olej, papriku, gruzínské koření, pepř, sůl a tohle vše vetřeme dovnitř masa. Dále si připravíme plátky rajčat, které vložíme na pečící papír s alobalem, nadrtíme česnek, dáme na maso a potřeme hořticí. Zabalíme, vložíme na plech s trochou vody a šup s tím do trouby. Příprava placek není jen tak a jelikož je náš kuchař tak trochu perfekcionista, tak naše placky nejsou sestry, ale dvojčata. Těsto rozválíme, to nějakou chvilku zabere a dáme na pánev typu tava. To voní. Přála bych vám, abyste tam byli taky, protože ta vůně byla neskutečná. Zlatý hřeb dne je tu a na scénu přichází poslední kebab. Omáčka, opět skvělá kombinace majonézy a kimči, zelenina, maso a můžeme hodovat. Tak a máme tady teda durum, který trval nejdelší čas, tak voní to taky krásně.
Je to moc dobrý, no. Logicky největší rozdíl prostě je v té platce a v tom mase. Zelenina je to samozřejmě podobný, omáčka taky podobná, ale to maso je skvělé, no. To maso je moc dobrý. Talířky si barevně označíme a vše je tedy připraveno na náš test. Každý ten kebab zabral nějaký jiný ten čas. Jeden je teda za tu 1 minutu, jeden je za ten 1 den. Doufám, že to neprosvítá, no možná trošku, jo. A váš úkol je vlastně jenom ochutnat a zkusit uhodnout, jaký asi zabral tu nejdelší vlastně přípravu. Fakt? Tenhle? No. Tohle je vítěz? A druhý místo? Tenhle. Tak to je dobrý. Tady tenhle ten byl za minutu hotovej. To je fakt jako rychlovka. Tady tenhle trval tu 1 hodinu a tenhle kvůli masu vlastně tomu hovězímu, tak se dělal celý den. Jo, přesně. Aha. Aha, jo, tak to je ten za tu hodinu, no. Správně, přesně. A tady ten, protože tam je hovězí maso, to se jako i dlouho peklo a tak, takže ten vlastně byl marinovaný i přes noc to maso, takže ten vlastně trval nejdýl. Každý je jako trošku jiný, určitě jsou tam jiný masa, někde je kuře, někde je hovězí. Tenhle asi, jak řekla, nejdýl. Tenhle nejméně, tenhle středně. Aha. Tak jste to trefila úplně. Jo? Jo, úplně, no. Tady tenhle ten je nejméně, ten je za 1 minutu, tady tenhle ten je za tu hodinu a tenhle na ten celý den. Tak dnešní výsledek je tedy opět nerozhodný. Každému zkrátka chutná něco jiného. Nicméně pro mě je to těžké takhle říct, protože já jsem byla u té přípravy, viděla jsem, který trval nejdýl, ale mě určitě chutnal vlastně ten poslední, hlavně na základě toho masa. Někomu chutnal za tu 1 minutu, někomu chutnal za tu 1 hodinu. Je to prostě strašně těžký, protože každý má přece jenom ty chuťové buňky trošičku jinak nastavené. Nicméně určitě si myslím, že uděláte dobrý kebab ze základních surovin, které můžete pořídit stejně jako my v supermarketu nebo kdekoliv jinde a uděláte ho klidně i za tu 1 hodinu. A pro naše věrné diváky také připomínám slevový kód Abror je borec na Boltu. Je to na 20%, takže toho určitě využijte. Nicméně nezapomeňte lajkovat, sdílet, dávat nám odběr a také nás sledovat na Instagramu. Tak se na vás těšíme zase příště.